Kdysi dávno. To je název výtvarného projektu Základní umělecké školy v Kyjově. Cílem videoreportáže je představit divákovi výstavu z projektu, který se uskutečnil v letošním školním roce pod vedením paní magistry Dagmar Pucharové, pod jejímž vedením vyrostlo mnoho profesionálních výtvarníků, designérů a sochařů. Dobrý den, já se jmenuji Dagmar Pucharová, učím několik desítek let výtvarku na ZUŠ Kyjov a chtěla bych vám představit svůj letošní projekt výtvarný, protože já učím v projektech, to znamená, že vlastně celý rok učím jak kdyby jedno téma, na kterém si ty děti naučí spoustu věcí kolem toho. Takže letos jsme měli takový pracovní název Pravěk, ale nakonec jsme to nazvali tu výstavu Kdysi dávno, protože to zahrnulo trošku větší období než pravěk. A vlastně oni se prostřednictvím těch výtvarných technik a těch jednotlivých témat vlastně dozví hodně o vývoji, o dějepise, o pravěku. Takže to je takový vlastně, jak se říká, takový ty mezipředmětové vztahy, se to kdysi jmenovalo. Takže vlastně oni se naučí něco z dějepisu, něco z biologie, jo, něco ze zeměpisu. A vlastně si to odnesou do života. Nebudou si odnášet do života nějaký pěkný obrázek, ale to, co se v tom, při té práci, když jsme ji dělali, co se vlastně naučili o tom tématu. Takže to je takový to projektový vyučování. Letošní školní rok byl ještě natolik jako zajímavý. Všichni to víme, že nás napadl ten zákeřný virus a vlastně my jsme se učili v podstatě měsíc a půl prezenčně a potom nastala distanční výuka. Takže to bylo pro mě hrozně složité, ale protože jsem to tušila, že to tak dopadne, tak jsem si už vlastně tu distanční výuku připravila dopředu. Nakoupili jsme kelímky, naplnili jsme je barvama základníma, stačila jsem dětem předat materiál, na který oni vlastně pracovali a vlastně my jsme byli vykrytí až do Vánoc materiálem i tématy, jo? Takže děti mohly pracovat doma. Natáčela jsem videíčka, podle kterých dělali, vytvořila jsem facebookovou skupinu uzavřenou, kde jsme komunikovali s rodičema. Takže takový ten vztah s těma rodičema se vlastně posunul o level výš. Jo? Vlastně taková přidaná hodnota toho víru byla, že jsme vlastně lepší komunikovali s rodičema a lepší jsme se poznali. Takže toto je výstava, kterou vlastně děti dělali víceméně doma, protože nastoupili až teďka nedávno zase na prezenčku. A chtěla bych teda tímto ještě poděkovat i rodičům, že se zapojili, protože byli úžasní. Já jsem je nazvala externími pracovníky. A externí pracovníci byli úžasní a hrozně nám pomáhali. Takže vám předkládám práce dětí, jak se nám podařili. Jsme spokojení, rodiče jsou spokojení a to je důležité. Každý ten úkol je vlastně pro ty rodiče popsaný. Nahoře je vždycky napsaný téma, to znamená, tady jsou třeba drápy a zuby, jo? Jako pravěké, jako naleziště. A dole je ten vzdělávací, to znamená modelování v ruce, seznámení s keramikou, s hlínou, specifika tohoto materiálu. Po vypálení budeme jen natírat, simulovat povrch vlastně tak, jak se to nalezne, jo? Že to není bílé ty zuby, ale že to vlastně ten čas tam nějak proběhl a nějak nám to tam prostě se zobrazilo, jo. A vždycky je tam vlastně na začátku je vždycky vlastně, co to je vlastně do toho života, jo. Čili masožraví dinosauři měli velkou hlavu s velkými čelistmi, vybavenými zahnutými pilovými zuby, podobným nožům na maso. Jo, vždycky o čem to je a dole, čím jsme to dělali a ten vzdělávací cíl, ten výtvarný. Takže oni se vlastně prostřednictvím toho výtvarného cílu učí, jo, o tom tématu. Tady vidíte pravěkého šneka. Tady máme takovou simulaci skály pravěké, z pravěku. A máme tady napsané, když se zase podíváme, tak tady máme napsané. Nejlepší z nejlepších archeologů, my, našli v jedné ze skal malou průrvu. Když do ní nahlédli, zůstali v údivu. Vevnitř byla nakladaná skamenělá vejce opatrné dinosaurky.
Abyste nám věřili, že jsme si to nevymysleli, opatrně se podívejte, posvítíte si archeologickou baterkou, ale opatrně. Tady do téhle jeskynky jsme snesla dinosauří matka, dinosauří vejce. Velký oddíl, když jsme dělali grafiku. My jsme dělali distančně grafiku. Nikdo mě to nechce věřit, ale je to pravda. My jsme vlastně si udělali návrh barevný. Děti dostali linoleum, předělali si ten obráceně jako razítkově, dostali domů rydla a doma rily. Takže i ta grafika se dá dělat doma distančně. A potom chodili na konzultace po jednotlivých, třeba po dvojicích nebo tak, a tiskli jsme to spolu. Takže my jsme fakt byli schopni udělat dokonce i grafické techniky. Víte, co to je? To je skalní malba. Najdete jen v jeskyni. Tady tento úkol je pro malé děti, pro takové ty nováčky. Když jsme měli teorii barev, měli jsme velký oddíl o barvě, takže oni se naučili, co jsou to základní barvy, základní míchání barev, barvy teplé, barvy studené, a měli jeden z úkolů, měli udělat na papír, na větší papíry, barvy ohně. Takže oni mě potom donesli ty domácí práce a já jsem to takhle rozstříhala různě a udělala jsem z toho takové ohniště, jo, takovou společnou práci. Takže zase je to takové prostě nábází zábavy, jo, že je to vlastně ten pravěký oheň někde ve skále a vlastně se tam objevují ty teplé barvy. Můžeme zastavit u těchto prací, kdy ty děti vlastně učím nebo vedu je k tomu, aby se dívali kolem sebe a hledali různě zajímavé materiály, třeba i obalové materiály nebo odpadové materiály. A jsme schopni ho v té výtvarce prostě použít. Takže jsme našli proložky vajec, které jsme prostě zdeformovali, postříkali jsme to sprejema a máme vlastně kůže dinosaurů. Jo, to samé tady s těma bomboniérama. Zase si ty děti, jo, nosili různé tady ty bomboniér, ty proložky, a zase jsme to stříkali. Tady je pravěká kůže. Ušiju si z ní šaty na zimu. Tady je trilobit. Tady je nakresleno, jak se odehrával lov prastarých jeskyních lidí v pravěku. Tady máme takovou zajímavou práci, kdy si děti nosili brouky, samozřejmě, že mrtvé už, nebo pavouky. A obalovali jsme to v takovém, já mám takový rychle schnoucí lak, asi 10 roků starý, který záměrně nedovírám a on vlastně tuhne. On je furt takový tuhý. Takže vlastně my to obalujeme v tom tuhém laku. Až to usne, tak to znovu obalíme v tuhém laku. Jo. A vznikají z toho takové jako jantary. Zde uvízí brouci v jantry. Tady máme takovou zajímavou práci, z které já jsem úplně paf, protože mám jednu skupinku takových šikovných dětí, oni jsou hrozně takový komunikativní, hrozná parta je to. A my jsme teda celý rok dělali ten projekt víceméně distančně, když jsme nastoupili na prezenčku, tak děvčata se mě přišly zeptat, jestli můžou přinést něco, co dělali doma jako takhle pro sebe. No. A přinesli mě tady tohle, tuhle nádheru. Našli si sami na počítači prostě nějaký program nebo něco, podle kterého si vlastně vystřihávali, vytiskli a vystřihávali tady ty dinosaury a ty zvířata. No ale vrcholem všeho bylo, že oni s rodičema jeli do nějakého lomu s taškama a přinesli mě sem tašky prostě s různě barevnýma tady těma kamenama, jo, a tím pískem. A tady si to takhle nainstalovali. Ještě si k tomu vytiskli prostě tady ty potůrky, jak se jmenujou, jo. Takže úplně naprosto samostatná práce v rámci toho projektu, si udělali svůj vlastní projektíček, což je úplně luxusní, jo, což je cílem
vlastně té výuky, že to ty děcka chytne a že se o to zajímají a sami si prostě něco najdou a sami si prostě něco udělají. A to jsou pravěké listy. Tady je podpis. Víte, co to je? To je jeskyní mám a víte, kde je? V jeskyní. Tohle je zub z mamky. Já mám doma dva kocoury, kterým kupují takový ty, jak se to jmenuje, ty keksiky nebo ty granule. Na tom 8-kilovém pytli je hlava tady toho zvířete, jo, to je, jo, gepard. Tak já jsem to povystřihávala, protože mi to bylo líto jako vyhodit, jo, takže já jsem měla takový hlavní pytlu, vystřihla jsem ty hlavičky a rozdala jsem to zase v těch materiálech, co jsem jim dávala domů, tak jsem jim to rozdala a měli za úkol k tomu dodělat, dokreslit, domalovat prostě zvíře a nějak z něho udělat pravěké, takže oni většinou dělali ty zuby, jo, nebo nějak si to prostě udělali podle sebe, ale úžasný, úžasný malby. Když se podíváte na ten detail, jo, tady těch, té malby, jo, tak na ty struktury, úplně super, super, strašně nadšená z toho, moc pěkné. Tohle jsou všechno pravěké šelmy. Tady je pravěká šelma, jak se blíží. Tohle je šavlozubý tygr. Tady vidíte, jak vypadá kočka. Tohle kreslil můj brácha doma. A toto jsou vlastně zase ty struktury, vlastně ty materiály, které my hledáme kolem sebe, co by se nám do toho projektu prostě hodilo a co by jsme v tom projektu využili. Takže to je bílá strukturální tapeta, kterou vlastně děcka měly si vymyslet, vymíchat nějaký temperový odstín, který se hodí na pravěké zvíře, natřeli to a pak to vlastně houbičkou lehce stírali, takže vlastně ty vystouplé místa, ta vystouplá místa se jak kdyby setřeli a jsou světlejší a dělá to ten dojem, jo, toho, té struktury, té kůže. Tady máme ještě grafiky, ty grafiky se vlastně prochází celou výstavou, kdy jsou to buď linority nebo slepotisky, matrici si udělali z linolea a nejprve jsme tiskli tady ty slepotisky bez barvy a pak jsme vlastně tiskli ty linority. A je to jak kdyby doprovod té výstavy. A zase tady máme to naše fosílie, trilobit, slepotisk. Čili fosílie, co to je, a vzdělávací cíl, co je slepotisk, co je to grafická technika, kdy při tisku nepoužíváme tiskovou barvu a tak dále. Čili zase to poučení všeobecné a to výtvarné. Je to tu samý trilobit nebo linorit? Tady je skamenělý trilobit. A zase tady máme usazování hornín. Planety byly při svém vzniku vystaveny prudkému meteorologickému bombardování, které z nich vyhloubilo krátery a velké kruhové pánve. Jo, a jak se usazovaly ty horniny. A vzdělávací cíl je etidy na čáru, na držení tušky, na přítlak, na odlehčení, na vynechání. Jo, vlastně takový cvičeníčko. My se dostáváme k barvě. Tady měli velký úkol etidy doma stvárnit vodu, jak si představují. Takže tady vidíme několik těch možností, jak si tu vodu představují. A tady už jsme přešli potom k tomu, k té teorii barev a k temperové barvě, technice temperové malby, to znamená míchání valérů, valérová malba, technika malby, že to musí mít prostě nějakou vrstvičku, nejlépe, když je tam jako pasta trošičku, jako jo, že ta tempera je něco jiného jak vodovka, že vodovka se vám vpije, když to tempera vám vlastně trčí jak kdyby do prostoru trošičku, jo, že to má ten 3D efekt. Jo, a tak vlastně, co to je valérová malba? Jo? Míchání, množení barev. A voda je matkou veškerého života, o vodě, jak jsme vlastně ta planeta začala. Toto bylo nesmírně krásné práce, jsem z nich úplně nadšená, ale tady to nepůjde vidět. Děti měly za úkol vlastně na třikrát udělat jednu práci, udělali napřed, jak kdyby pozadí,
Do toho pozadí pak dávali něco, co je trošičku jako nad tím, jo, vlastně jak kdyby ten 3D efekt zase tam vzniká. A třetí úkol byl, že měli proříznout některá místa a měli udělat animaci. Čili oni si dělali různé rybičky, různé chobotnice a stáčeli si to, nebo magnetkama to dokonce někteří dělali, jo, že měli na magnet udělaný prostě zvířátko a z druhé strany s tím jezdili a stočili si to na videa. Hrozně pěkné práce vznikly a dokonce jsme zapojili spoustu rodičů, zejména tatínků, kteří prostě se snažili a ty animace s těma dětskama dělali, takže to bylo úplně úžasné, mě posílali ty videjka, tak obrovská pochvala prostě. Tady to jde vidět, že to má prořízlý a ona to měla třeba tady ta děvčica, to měla na špejlích, takže ona vlastně pohybovala těma špejlama. Měl to každý jinak, každý si to pojal, jak chtěl. No.